podnikatel používá pro svoji podnikatelskou činnost majetek, například ve formě zásob. A v této souvislosti vzniká řada otázek. Co to vůbec zásoby jsou? Jak je členíme? Jaký mají význam? Kolik finančních prostředků na sebe zásoby vážou? Jaké je zobrazení v účetnictví a v rozvaze? A řada dalších otázek, které v této souvislosti vznikají a na které si nyní budeme odpovídat. Takže přecházíme. Co to jsou zásoby? Je to náš oběžný majetek, který je vázaný ve sféře výroby a ve sféře oběhu. Ve sféře výroby jsou to zásoby surovin a materiálů, jsou to zásoby nedokončené výroby, ale i polotovarů vlastní výroby. A kde o nich účtujeme? Je to účtová třída 1, materiál. A přejdeme nyní na oběžný majetek ve sféře oběhu. Zde se jedná o zásoby ve formě hotových výrobků, zásob zboží a samozřejmě peněžních prostředků. A to jak v hotovosti, tak na běžném účtu. A opět je důležité, kde o nich účtujeme. Je to účtová třída 1, materiál, a účtová třída 2, finanční účty. Jak jednotlivý majetek přechází z jedné formy do druhé, zaznamenává koloběh oběžných prostředků na dalším obrázku. Vidíme ho z pohledu hotovosti, zásob surovin a materiálů, následně zásob nedokončené výroby, pak hotových výrobků a prodej těchto výrobků a opět získáváme peněžní prostředky. A tato činnost se neustále opakuje. A přejdeme na další otázky. Jaké je zobrazení zásob v rozvaze? Samozřejmě je to přehled, rozpis, kdy na jedné straně máme aktiva, neboli majetek, a na druhé straně jsou to pasiva, neboli zdroje krytí. A v této souvislosti vzniká otázka, kolik finančních prostředků zásoby na sebe vážou. Vidíme je na zjednodušené rozvaze, kdy máme zdroje krytí ve formě pasiv a mohou být jako vlastní zdroje a cizí zdroje. No a majetek opět na levé straně jako dlouhodobý majetek a v našem případě oběžný majetek neboli oběžná aktiva. A přecházíme na další otázky. Jaká je výše zásob dle výroby? Může být výroba kusová, zakázková, hromadná nebo i sériová? A s tím souvisí, jaká je výše zásob? Ve výši pojistné zásoby, technologické zásoby z hlediska výše výroby a průměrná. Není to však veškeré vymezení výše zásob. Hovoříme rovněž o výši minimální, maximální a takzvaném mediánu a modusu. A s tím souvisí řada dalších otázek. Například, jak zásoby oceňujeme? V nominální ceně nebo v pořizovací ceně? A jaká je vazba na kalkulace? A jaké jednotky používáme? Naturální, například kusové, nebo peněžní, čili koruny? Nebo jaké ukazatele rozboru známe? Je jich obrovská spousta. A v této souvislosti je důležité nejenom ukazatele vypočítat, znát je, umět je, ale velmi důležité je správně interpretovat a vhodně použít.